Dobrý den. Regionální televize TVS vám přináší zprávy z Uherského Hradiště. Vítejte. Město každoročně řeší problematiku černých skládek. Aby jim zamezilo, pro příští rok připravuje navýšení objemu odpadu, který mohou lidé vyvést do sběrných dvorů. Problematika černých skládek je ve městě stále se opakující problém. Radnice se často setkává s neukázněnými občany, kteří v okolí kontejnerových míst odkládají věci patřící do sběrných dvorů. Nejčastěji se jedná o starý nábytek, postele, matrace nebo elektroniku. Nejproblematičtějšími lokalitami jsou Štěpnice, Stará Tejnice a sídliště Východ. My se chystáme teď na podzim, na přelomu říjen, listopad, přistavit do těchto lokalit velkoobjemové kontejnery. A budeme se snažit těm lidem víc vstříct, aby je mohli ty velkoobjemové odpady vyhodit přímo do tohoto kontejneru. Odstranění černých skládek město od ledna do srpna letošního roku vyšlo na téměř 150 tisíc korun. Jednalo se o více než 30 skládek. Vyplývá to ze statistiky, kterou si radnice nechala zpracovat. Většinou to funguje tak, že nám sami občané nahlásí buď přes naši aplikaci Zlepší své město nebo telefonicky, že je nějaký nepořádek v okolí kontejneru. My tam pošleme pracovníka, referenta městského úřadu a na objednávku je potom tento velkoobjemový odpad odvezený. Černé skládky se neobjevují jen v oblasti bytových zástaveb, ale také v přírodě na okraji města. To i přesto, že občané mají možnost bezplatně uložit odpad ve sběrných dvorech. V Uherském Hradišti máme dva sběrné dvory na Průmyslové ulici, dvůr sběrných surovin a ulice Moravníky, sběrný dvůr OTR. A právě se snažíme do budoucna tyto dva dvory ještě více zpropagovat, aby ti občané věděli, že tuto možnost mají a v jakých hodinách tam můžou zajet. Město do konce roku připravuje také novinku. Společně se sběrnými surovinami se rozhodlo, že navýší objem odpadu z 300 na 500 kg na osobu. Lidé do sběrných dvorů mohou ukládat nejen objemný, ale i nebezpečný odpad nebo stavební materiál. Památníky obětem obou světových válek se ve Veskách dočkaly důstojné obnovy. Nejprve byly očištěny od mechanických a biologických nečistot. Na jednom z nich museli restaurátoři také znovu vytesat jména a opětovně byly osazeny i fotografie padlých. Náklady na obnovu vyšly na více než 400 tisíc korun. Zásah, na kterém se formou dotace podílelo také ministerstvo obrany, se dotkl i okolní zítky, přístupových chodníků, schodiště a vlajkových stožárů. Zmizel také sloup veřejného osvětlení a demontováno bylo i kovové zábradlí na zítce. Dvě nové výstavy zdobí prostory Galerie Slováckého muzea od tohoto čtvrtku. K vidění jsou tady díla polského sochaře a také rodáka z Paříže, který je považován za nezapomenutelnou osobnost uherskohradistské kultury. Dřevo, železo nebo bronz. To jsou hlavní materiály, se kterými pracuje polský sochař, medailér a pedagog Vroclavské akademie výtvarných umění Mateusz Dvorsky. Výstava s názvem Oživený neoživený je průřezem jeho dosavadní práce, ve které se od počátku věnuje hlavně figurám. One mají taky svůj výraz, tak jakby neoživěné a žijou, patřou. Zresztą to jsou moje... Wszystko motywy oparte na figuracji, figura a głowa. V Mateušově případě dvojnásobně platí, že jablko nepadá daleko od stromu. Jeho matka se věnuje malířské a keramické tvorbě. Otec Jacek Dvorsky je polský sochař, který pro Uherské Hradiště vytvořil v roce 1997 cenu města. Na Mateušově výstavě jsou kromě plaket, medailí a drobných plastik vystaveny také malby, grafiky a kresby, které často doplňují jeho sochařské práce. Když se podíváme na celou expozici, tak takovým základním můžeme říct pojítkem celé této výstavy je člověk, lidská civilizace. My jsme sem vybrali kolekci, která si myslím poměrně dobře ukazuje i zdroje inspirace, protože pro Mateuše si myslím, že je typické, že je obrovským obdivovatelem naší historie. Rodem Pařížan, dospíváním Pražan, srdcem Hradišťan. I tak by se dal popsat autor druhé výstavy, která se dostala do Galerie Slováckého muzea. Jejím Jiří Karel Heřman, který také našel ve 20. letech zalíbení na Moravě. Jiří Karel Heřman prožil v Uherském Hradišti 39 let svého života, ale nám se ta 39 propojuje, protože letos je to 39 let od poslední rozsáhlé výstavy.
jeho prací. Takže v podstatě ještě, když tomu připočítáme 125. výročí narození, tak by se dalo mluvit i o docela významné události, no a tedy kde jinde než v naší galerii. Jeho díla jsou početně zastoupená převážně v soukromých sbírkách. Výběr z jeho tvorby představuje umělecký vývoj a citový vztah ke krajině. Dominantou celé výstavy je obraz, který ukazuje Hradiště v celé kráse. To je vlastně takový unikát autorský, protože Jiří Heřman pracoval spíš v těch menších formátech, ale v roce 1932 namaloval pohled na Hradiště a věnoval ho nebo určil ho přímo do sbírky Slováckého muzea, takže my ho opatrujeme už velice dlouhou dobu. Obě výstavy si mohou návštěvníci prohlédnout do 7. ledna. Konec týdne patřil podzimním prázdninám. Děti mohly trávit volný čas nejen venku, ale také ve Slováckém muzeu. Slovácké muzeum si o podzimních prázdninách přichystalo pro malé šikuly tvořivou dílničku. Akce u rodičů vyvolala velký zájem. Určitě nás to těší, ale nečekali jsme takový zájem, jako vždycky ty dílničky bývají tak průběžně, že lidi přicházejí v průběhu toho celého dne, ale jakože teďka přišlo opravdu překvapivě hodně dětí dneska. Dílnička Slováckého muzea praskala ve švech. Děti s radostí usedali za stůl, aby si mohli vytvořit krmítko pro ptáčky. Já jsem hlavně chtěla, aby jsme vyráběli něco užitečného. Jako nechtěla jsem vyrobit nějakou věc, kterou děti někde položí a pak se na to práší, a tak jsem si říkala, že třeba to krmítko je teďka takové aktuální. Základem pro krmítko byl hliněný květináček, který si malí kreativci ozdobili ovocem a oříšky. Na výběr měli ty, které ptáčkům chutnají. Máme tady oříšky, buráky, klasické vlašské oříšky, skořápky, protože ty se dají využít jako takové mističky vlastně na zrníčka. A pak tady kolegyně, která má doma, mají rodiče takové hospodářství, tak přinesla spoustu semínek. Krmítka si děti odnášely domů, aby si s nimi ozdobili balkon nebo zahradu. Tvořivá dílna ale nebyla jedinou akcí podzimu. Už v listopadu na malé návštěvníky čekají zvídálkové. Mateřské a základní školy se už nyní hlásí na adventní programy a před Vánocemi nebudou chybět další tradiční dílničky. Děkuji vám, že jste sledovali zprávy z Uherského Hradiště. To je pro tentokrát vše a na viděnou se budu těšit opět příště.